Krásný dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu Cvičme Vypne Core s Blue Gymem. Dneska se zaměříme na bolesti hamstringu, zadní strany stehen a zad. Takže jo, můžeme jít na to. S toho mluvám, je to. Vypni to, jo. No, babi. No. Ne, pak, nemůžu, ne, ne, za. Pa, ne, babičko, čau, pa, pa, pa. Pa, pusu, pa, ahoj, ahoj, pa. Sorry, jdem znovu. Jo, pojď. Jedem. Tak, takže vítáme vás u dalšího dílu s Blue Gymem, Cvičme Vypne Core. Dneska se zaměříme na bolesti zadní strany stehna a zad. Pojďme na to. Takže pomocí lana, švihadla nebo ručníku zvednete nohu tak, aby byla natažena, ale přitom uvolněna. Vtočíte špičku dovnitř a přitáhnete mírně k sobě tak, abyste cítili tah na zadní straně stehna, který jde až k zadku a až do zad. Zadek zůstává na zemi, neodlepujete takto nahoru. Dýcháme, nadechnete se, zatlačíte malinko patu ke stropu, s výdechem úplně povolíte nohu a přitáhnete dovnitř a k sobě. Vydržíte 20 vteřin, normálně dýcháte. Znovu nádech, zatlačíme patu nahoru ke stropu a s výdechem, i kdyby to mělo být jenom centimetr, posunete k sobě a dovnitř. Toto zopakujete třikrát. Nependlujte tam, nejde to o to, že mě vytahujete nohu nahoru a dolů, ten terén, který jste dosáhli, už nepouštíte. Jo, třikrát po sobě 20 vteřin s dechem, neodlepovat zadek. Super. Tak a druhý cvik, který si ukážeme, je na bolesti a protažení celých zad. Vytáhneme nahoru z ramene. Rameno, loket je v jedné rovině, našponuju se, ruku na zadek a nebojím se rotace v páteři. Rotace na páteři může být, pokud je páteř v napřímení. Takže jdeme teďka co nejvíc pravým ramenem nad levou dlaň, nadechneme se a s výdechem znovu vytahuju rameno nad tu stojící dlaň a co nejvíc dopředu. Cítíme celý protažení laterální fascie a celý diagonální zad. Pomalinku se narovnám a znovu zvednu. Co je chyba, je když nebudete točit takto a budete se snažit rotovat v nahrbení páteře. To je chyba. Nebát se rotací i se zátěží, ale páteř napřímení. Jo, to je vše. A přejeme vám krásné léto a nezapomeňte cvičit s Blue Gymem a se mnou. Ahoj.